Takže ahoj, asi se divíte, že natáčím video takhle dopoledne, ale já jsem nemocná. A je to teda video balíček od Lopesa Myška 12, super, už mi to přišlo. Takže zrovna teď jsem si to vzala od pošťáka, takhle to vypadá. Z druhé strany je naše adresa, tu vám ukazovat nebudu. No a jdeme to rozbalit. Jo, to je nějaký... Já to ještě zkusím rozbalit mimo kameru. A já to budu postupně vyndávat, protože jsem to roztrhla tak, že není to vidět prostě. Takže tady jsou doplňky. A vyndáme teda asi... Jako první asi vyndám dopis. Ještě vyndávám bonusy. Jeden pečap. Jo, a to je všechno. Takže, tady je dopis. Takhle vypadá, já vám ho přečtu. Ahoj Emily 7, doufám, že ti dorazil balíček v pořádku. Přeju ti, ať ti přijde ten King Španěl. Děkuju, ten by mi měl taky přijít dneska. No a doufám, že se ti Lopasy budou líbit. Máš tam tedy 1x CHC, za prvé CHC, za druhé doplňky a za třetí bonus. No, takže díky za tu kólii, nemáš za co. No, nevím, co mám ještě psát, tak se měj se pěkně a čauky, mňauky a hapky. Děkuju. A tady je krásný obrázek bobra. Ježíš, vím, kreslím hnusně, ale ne, teda jako kreslíš fakt hezky. Pro Emily 7 od Lopesa Myška 12. Moc hezky. A jdeme teda rozbalovat pečpák. Možná to video bude trošku delší, než to rozbalím. Ta šorherka je tak krásná. Tohle je fakt moc krásná. Má tady ty třpytky, ale to nevadí. Mě to když tak podlakuju. To je fakt krásná. To je moc hezká. Děkuju. Tak, jdeme na ty doplňky. To udělám mimo kameru. Jo, ty jsi to tak pekelně zabalila, ale to nevadí. Takže jako první tu ten polštářek, ten se určitě bude hodit, děkuju. Pak jsou tu tyhle ty brejle, taky moc děkuju. Tady to z té ponožky, to je taky pěkný, díky. Tohle to pětičky taky super. Pak hřeben, brejle a vidlička nabíračku. Děkuju, to jsou doplňky. A to jdeme na ten bonus. Co by to mohlo být? Tak to vám ukážu do kamery hned. Takže jako první tu Hello Kitty. Pak jsou tu tyto mašličky, ještě tahle mašle. Pak je tu mušle. A tyhle ty nůžky, to je hustý ty nůžky. Takže já ti moc děkuju za celý balíček, doufám, že jsem nic nezapomněla. Dneska ti tu kólii pošlu i s tím balíčkem. A mělo by ti to dojít zítra, pošlu to doporučeně. Tak se mějte a čau.